Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, tenkrát je Let's Play z Minecraft Pocket Edition, bude to série. Já jsem tady se Lukem. Au, co mě bejt? A s Bambusákem. Tady Bambusák. Tady Lukáš nebude mluvit, protože nechce se mu, že jo? Ne, aspoň... nemá mikrofon. Nemá mikrofon, no, trošku. Může psát do chatu jenom. Počkejte, tak já si jdu změnit pohled. Tak, jsem tu. To pak vystřihneš, že? Nic. Čau, Luko. Jo, sorry. Nechci kliknout na chat. Jo, půjdem těšit. Hej, kdy jsi se bral na Ironový meč? Nevím. Jdem, pojďte, jdeme těšit. To někdo čítl. Ty třeba, že jo, jak se před videem čítoval. Ne. Já jdu najít nějakou kejvku, jde to se mnou. Já jdu s tebou. Je kráva. Jenom počkej, musíme se vytěžit. Já jdu sbírat maso. Čipak. Bude to 12, jestli to bude 12 lajků, budeme mít další díl. Jo. Díky Bambusáku. Je voda. S mě můžete pak třeba portnout, jestli chcete. Já můžu prominout, že nevím, co mám říkat, takže... Bambusáku jeden... Ale umím mluvit. Já se lek Lukáška. Lukáška. Já už mám jednu vlnu. Co vy, hoši? Bambusák říká ne. Mafián říká ano. Já už jsem skoro nahoře. Au. Omlouvám se, že mě to někdo bude blbnout, já ho mám trošku Minecraft zalagovaný, no. Blbne mi. A má mobil nakřápnutý. Jo. Teď jsem třeba přešel přes jeden blok, neviditelný asi. To je jenom textura. Asi. Tamhle dole někdo, kde je Luďa? Teda ten Bambusák. Omlouvám se, Luďa. Teda Bambusáku. To je jedno. Víš, co mě lechtá? Mám sasku. Co vy? Jo, mám pro tebe krumpáč. Já už mám krumpáč dřevěný. No, tak pro Lukáše. Ty máš jaký? Dřevěný. Kde je Luďa vůbec? My jsme zdrhli. Luďa. Ty jsi. Jaký je Luďa? Já jsem Bambusák. Tak Bambusák, no už stejně to vědě. Já jdu zabít nějakou hnědou ovci. Já mám bílou. Já zabiju krávu. Já už budu mít 2 vlny. Mám 2 vlny. Ještě k tomu co utopila. Ještě jednou mám postýlku a musím sem těžit dřevíčko. Možná bude jedno video z serveru, jakože... No... Já bych se ubydlil tady, jakože u mě, no, kde jsem já. Co mi na to říkat, no? Co jsem dělal Bambusáku? Jo, pardon, já jsem měl zapnutý to takový... Svítidlo. Já tu mám skeldu. Zombika. Já jsem měl zapnutý, že když něco napíšu do chatu nebo někdo kamarád, tak to
Kámo, já bych třeba helpnout, tady kolem mě je miliarda zombíků. Já potřebuji ještě creeper. Já vím, co mám dělat. Já vím, co vždycky dělám při to. Zastavím se jako upír. Zastavím se. Já jsem mrtvý, hoši. Dobré, žiju, ale mám 2,5 srdíčka. Já jsem na té louce, jak jsme šli přes tu horu, víš? Spider blbej. Já jsem na tom, Lukáši. Au, nemám jedno srdce. Au, jsem mrtvý. Čau, Lukáši. Zabiju pavouka krumpáčem jako Petra v story modu. Nemluv tady o story modu a soustředit se na hru. Au. Ale každý youtuber musí být vtipný. Ve videa musí být, nebo může, aby měl lajky. Jo, mimochodem já to dělám pro zábavu. Čau, Luďo, mám jedno srdíčko. Takového mladší krumpáčem asi máš. Au, nemluvím. Já jsem tě boostnul za tím pavoukem. Já se zatím Já chci ho těžit. Já chci těžit Lukáš. Já chci těžit to. Chci těžit. Počkej. Ty nebudeš mít lajky. Ko říkáš komu jako? Já si jdu vykraftit luk. Ok, běž. Co je? Lukáši. A nejsem bambusák CZ. Protože jsem český, každý už. Mimochodem to je moje první video. Tady s Danem Škofem. Mafiánem. No tak mafiánem. Natočíme 7 minut. S Lukášem nebo Ligamer. Jenom kámoš mi má udělat intro, ale furt ho nemám. Jak mi dělá Dančko. Mafián. Čau, Luko. Lukáši. Je, díky za věci. Hele, vrať mě. Já žádný nemám. Se portni. Já se nemůžu portovat. Já ti dám opečko, jestli chceš. Mám helmu. Našel jsem. To asi moje. Já nevím, ale mám tady truhl. Já jdu postavit s tím barák. Z toho, co všechno mám. Pomoc. A ten bordel tady nevadí? Ne. Ne. Jo. Dobrý den. Na mě jdou 2 zombíci. Au. Tyka skeleton. Pomoc. Proč? Čo? Jo. Skočím na tu postel. Já už mám svůj úkryt. Nikdo ke mně nesmí. Až bude ráno, tak si postavíme barák. Já už tady mám svůj úkryt. Ale doufám, že máš zapnutý zvuky, jako to, až slyšíš jako to, až slyší tě. Lukáši. Když tak musíme udělat úplně celý. Au.
Nemáte se, hoši. Tady pan Kurdelos mě mlátí. Řízek mě mlátí. Ty kurdelosy. Bordelosy. Tak to asi dáme vystřehnout. Možná. Mafie. Protože prostě ne. To by tě mohli nahlásit. Dostal by jsem strajk. Tady pan Kurdelos mě nechtěl. Jo. Kruva. Ne, mě to odpojilo, hoši. Ne, teďka se mi to odpojí mě. Já vím. Mě to odpojilo, hoši. Tak je asi nová hra. Asi jo. Nová Ale hra. já jdu hrát něco jiného. Jo, Block Strike. Já jsem to ukončil. Tak jo, budeme takže Block Strike. Budeme to čepat Block Strike. Nevím, jak dlouho mu to mám počít pak. Chvilku. Za chviličku. Za kolik ale to je? U Block Strike můžeš si koukat na televizi, jestli chce. Ty pak to pozadí stlumíš. Jo. Ale dáš svoji hudbu pak Jo. do pozadí. Já se teda zapnu Block Strike, jo. Já taky. Rád. Tak jo. Škoda, že nemáš sluchátka. Aha. Tak zatím čau